Chtěli jsme uspět, to se podařilo, protože kdyby ne, tak jako my jsme byli asi linčovaný a i přesně jsme neměli šanci pomyšlet na postup nebo skončit aspoň na druhém místě, no tak jako jsme si myslím, že nebo ty kluci, který nastoupili, tak ukázali, že umějí hrát a jsem rád, že to utkání zvládli. Základ je, aby to bylo postavené na týmový výkonu a to si myslím, že dneska bylo i nakonec to kluci prokázali v té situaci. Jedna z byla odpískaná penalta, která údajně, co mám informace, být neměla. To s náma nějak neotřáslo a že jsme přesto ještě byli schopni to utkání rozhodnout a vyhráli.